už je tolik. Zdrav vás, Maria. Jak ses vyspal, Petronelku? Špatně. Špatně! Svatá Anna mě sebrala teplejší peřinku. Jejda, já meškám, já mám zkoušku. Podíváš si do svědomí, vše pořádně zváží, dobrou duši pustíš dovnitř a zlou šupsni do pekla. Uriáš ti pomůže. Sláva, osana, Bože všemohoucí. Ale je to po čertech složité a zodpovědné. Já ti věřím, Petroneli. Nesklamu tě, Bože všemohoucí. Žádný hříšník mi neproklouzne. A než mi ho tady zkazíš, Uriáši? Prý si pěkný matla. S čertama se nebavím. Pane,
dělu? Máš tady zákazníka. Já! Ty! Dobrý den, teda pochvalen. Až na věky, svědomí. Prosím, pane anděl. Jo. Pomáčková Terezie, vdova. Rozená Kožíšková. Ano, prosím, Kožíšková. Jo. Já tady čtu hrozná drna. Jaj, to bude po mamě. Provoz a hoď rovnou na váhu. Nebudu, ani vážit nemusím. Ta je tvoja. Jo. Ne, ne, prosím, pane Andro, do pekla ne. Všecko by jenom ten vaňový, naozaj.
Víš co, pojď za mnou. Nejdu. Pojď. Nejdu. Pojď. Nejdu. Pojď. Kriáši, počkej. Co je? Jestli chceš všecko vědět? Prosím. Jablko! Ne, banán. Poznání. Anděle, nikdo si ničeho nevšimne. Trhaj. Učiteli pekelná. Eva takové drahoty nedělala, ale. Jazyku jedovatý. Jedeš? Co jsi to udělal? Já jsi nic neudělal. No, ale udělal bych to udělal. Ne, okamžitě to tam vrát. A jak to tam asi vrát? Já nevím, jak to tam přitento nebo toto. Nebo... Ale já to dělám kvůli tebě. Kvůli tebě. Kvůli mě. Ne, já jsem už slyšel tohle. No, ale vlastně aj kvůli sebě. Abych konečně zjistil, který mě porazí v kartách. Uriáši, to nesmíš! Víš, co se stane, až se to pán Bůh dozví? Teď to snad budu vědět, tak si kusnu. To ti nedovolí! Uriáši, počkej! Vědomosti. Pomyslím tě, zaruj obrůvanu! To nesmíš! Uriáši! No? Tak to budu muset nahlásit. A já řeknu, že se váháš Ježíškovi v posteli. Žalobníku! Srabe, zkazíš každou čertovinu. Chytaj. Sláva, Sara. Jaká sláva? Jaká sláva? Aleluja! Tak ty ve službě mastíš karty s čertem? To není tak, jak to vypadá. Všecky duše jsem zodpovědní od Boha. A žádná si nezasloužila i to rád. Ukaž mi jich svědomí. Neobstav. Na mou dušu neobstav. Abatiše. A Vomáčková byla drbná. Abatiše. Vedla útolek pro sirotky. Vomáčková vychovala 10 svých dětí a 4 nevlastní. A chudák Lorenz nikdy nikomu nic zlého neudělal. Ale to by pak do ráje mohl kde kdo? Však místa je tu dost. Tady toto. Ale to nám jenom něco spadlo. Teda, to nestojí za řeč. Tak já musím. Čekají na mě u nebeské brány. Takže půjdu s ním nebo zase něco. Stát. Vraťte se. Petronelli. Kolik dnů dáváme v očistci za jednu jedinou lež? Ale já to vím. 100 dnů klečení na slzách svaté Cecilie. Svatá pravda. Stornu. Kdo z vás toutil? On! Navedl mě! Já se nic nemůžu. Chce všecko vědět. To by mě ani vesel nenapadlo. Pane Bože, jenom se nikam zakutávalo. Spadlo dolů na zem. Cože? Na zem? Jestli tady to jablko nebude do rána, než kohout třikrát zakutrhá, tak z vás obou dělám hvězdnou malovinu. Malovinu, ne! Vždyť nastydnou. Tak si je přiobleč. Ty jim nepomůžeš. Ne, Maruško, se mi starý nikdo prdel dělat nebude. Já vím, máš toho hodně. Jsi unavená. Každého se jim zastáváš, ale co tak si někam zajet? Třeba do Lourdes. Dobrý den, paní mámo. Vystraším vaše děcka a prosím o zlatku. Co? Zlatku? Za toto? Vy nemáš čerta ani anděla. Aspoň bramboru. Nic ti nedám. Máma nebude nadšená. Co pak to tady máme? Já si jen tak chodím po ulici. Ty si tak chodím po ulici? Ulice je někdy hodně, ale hodně nebezpečné místo. Si pamatujte. Pozor.
No tak hodně štěstí, kolego, hodně štěstí. Jo? Dobré, dobré, už jen takže poslouchaj, já ti skrčku jeden malý. Jestli ještě jednu, já tady mít se načapem, tak budeš mět hodně, ale fakt hodně veliký problém. Je ti to jasné? Jdem. Andělu, podívej se. Jablko, chci ho sněst. Mikuláš! Uliáši, naše jablko! On si všiml. Žádná blahovina nebude! No, no, teď ho musíš ukrat. Proč já? No a já snad? No, dojdi. Nepokrat. Sebe přikázám. Cože? Ty už pekle si? No, na tom asi něco bude. Ne, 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 ne. Nemusíš se bát nás. Co pak to máš za hrdíčka? Je moje, našla jsem ho. To je holka. Kdyby pak byl. Ty jsi to jako našla. Smadlo z nebe. A holčičko, můžeš nám prosím tě vysvětlit, proč se dneska všetci vydávají za čertů, andělů a Mikulášů? Ze stejného důvodu jako vy. Ne. Máma třeba myslela, že dostanu nějaké brambory nebo kousek špeku, ale Mikuláše bez čertá anděla prostě nikdo nechce. My, holčičko, máme pro tebe takový návrh. Nabídku. Ty potřebuješ čerta, anděla. Anděla a čerta. Čerta, anděla. Ušuj. A my potřebujeme to jablíčko. Tak to teda ne. Co si vyděláme, to si rozdělíme. A to jablko? To dostane ten, který ho nejvíc potřebuje. Platí. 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 A jak ti vlastně říkají? Anežka. Kluci! Tady byli aj s čertem a nezmohli nic. Není čert jako čert, paninko. Státy rozkuje pod výbývace. Pomůže jen polepšovat. Kluci! Tak je už zase trapný máme. No, tak to vidí. Všechny pařečky jsem přelámala. Zlobili jste? Jasně, že ne. Co bychom zlobili? Nezlobili. Oni nezlobili. Cože? Zlobili, vidím to poukát z očí. Jsi anděl, věř si a běž. No běž! Takže... Ty, Pepíku, štípeš holky ve školu, čuráš na zem hřbitovat a ještě k tomu kradeš mámě drobný z kapes. No jo, jako dneska ráno, pravá kapsa utranek. Tak to byl ty, ale nebyl. Ale byl. A ty, Vašíku, všechno slibuješ a nikdy nic nesplníš. Své lumpárny hazíš na bráchu a ještě k tomu si pokousal pana učitele. To je pravda. Ale je, a ještě k tomu lžeš jako když iskne. Já nelžu. Řekni do očí, že to není pravda. My už to nikdy neuděláme. No to si pište, že už to nikdy neuděláte. Vezmu vás oba dva. Vezmu se putu pekla. Mami, já to moc mrzí. Tak jim to odpuste, pane. Ha, ne. Žádné odpuštění zakonat nebude. Očistit se pak plný lidi, já si možu nový úkol. Čau, já. No ještě. Na kolena. Nevíš, co z ní vyroste? Já jo. Tak, a teď 100krát napíšete,
že už nebudete zlobit. Budete chodit do Breclavánku a naučíte se nervovat! Vám dám, Mikuláše, kuželine!
ale čučíš. Nečučím. Jo, zase si čučel. Tak jsem si trošku začučel, no. Víš, ona má oči jako svatá Klára. Vlasy jako Terezička. Tady tohle. Já vím, jako Máří Magdalena. Tady máte ten dárek. Děkuji. Vážně chceš zpívat? Jistě, zpět poznáš. No, ale ten to určitě ne. Pojď. My jsme přišli za vámi. My jdeme. Za vámi. Jo. Za mnou. No. Začni. Já, proč já? Jsi s tím souhlasil? No, ty tak, sám si říkáš, že zpět poznáš. Dobře. Jo. Co sučíš? Je tam on. A jo. Víš? Řekni, že to není pravda. Je. A neříkej mě, panenko, milosrdná. To má pro vás to jablko takovou cenu? To nejvyšší. Tak
Můžeme se tam vrátit, já vím, kde je klíč. Hurá! Tak jde. Já jdu taky. Ne, ty už si toho dneska natropila dost. Ty běž spát. No, dobře, jo, jo. A my jdeme. My jdeme ke klíči. No, jdeme. Tak pro dnešek končíme. Jdeme. Dělejte, jdeme. Takhle něco stojí ženský. A zítra v 17:30 brzy bude se baličkovat. Co to tady zostalo? Jablíčko. Jaké krásné. Červené. A kdyby si kus, ale ten zubař by mě nepochopil. To bude na snídaní. Ale ten Uriáš mě teda zklamal. Prý kamaráta dokáže vám takhle podkopnout nohy a uteče si. V životě se to tak stává. Čekám, až se zbudíš. Jsem nespal. Já jsem viděl, jak nespal. Proč nejsi? Zaslouží si někoho lepšího než nějakého takého čerta. Aspoň jednou si to přiznal. Máš to zatracené jablko. No, tak dělej, ať neprošvírem výtah na nebe. Kohout už dvakrát kokrhal. Kohout kokrhal jenom jedno. Dvakrát. Jedno. Dvakrát. Jedno. Dvakrát. Seděl jsem tady a poslouchal. No, jedno. Já jsem viděl, jak jsi poslouchal. Dvakrát. Přece vím jako krákou. Jo, a jako krákou. Jako koho? A jako krákou. Kikiriki. Jo, kikiriki. Dobře, no, tak. Kikiriki. Tak to určitě jako krákou. Tak mi ty ukáž, jak podle tebe jako krákou. Kou? No. Jako krá? No. Takhle, jo Vítej doma, Petr Henry. Bože, já nejsem mluvina.
Třikrát zakokrhal. Petroneli, co je pro pána Boha den, to pro člověka tisíc let a obráceně. A ty by se zhněval pro pár vteřin. Co říkáš, Lubomíre? Kde je Maria? Ano. Ten si tu mlhovinu zasloužil. Choval se k tobě hrozně. A navíc, co provedl s tou holkou, jak jí zamotal hlavu. A když on ji bude chybět, kdo se tady bude starat o zábavu? Bez ní tady bude strašná nuda. Tak najdeme jinýho čerta. A je tam sám? To je. Pošli mě za ním, Bože všemoucí, ať mu tam samotná není. Vážně? Jo. No jak chceš? Kdo umí opustit nepříteli, ten může usednout s Pánem Bohem na výsosti. Ještě má
Mikuláš, Peťa, samozřejmě Štěpán a ještě nám chybí anděl David. Anděl David ještě, nevím, jestli už se převlékla, a samozřejmě Eva s Vendulou.